Pokoj vám, požehnaně každému, kdo miluje Boha a študuje Bibliu. E, Pravděpodobně všetci, alebo většina z vás, keď e, čítáte Bibliu, alebo pozeráte tyto relácie, které teda mají pozbuzovat v čítání Biblie, tak se zhodneme na tom, že je to Boží slovo a je to závazná norma, pro náš život i pro život církvi. No a dneska se dostaneme k jedné otázce, možná vás překvapím, kde jako keby toto neplatilo, ako, ako keby toto nebylo rešpektovaná pravda, že Boží slovo je nadradené a my se podle něho musíme zariadit. Pozreme se na Želme 98 až 102, zhruba necelé, celé alebo pozorujeme se na nich, co je a dostaneme se k velice zvláštní věci, která, která v církvi nebo v mnohých církvích seriózních, které veria Bibliu, není není praktizovaná ani se, ani není snaha, aby se dostali bohoslužby do súladu s Bibliou. O čem teda hovorím? Prečítajme si žalm 98 od 4. verše. Pokrikujte hospodinovi s radostí celá zem. Volajte hlasitě, plesejte, ospěvujte zpěvajte žalmy, zpěvajte hospodinovi žalmy pri citáre, pri citárie. nech se počuje hlas chválospěvu. Chválte ho na trůby zvukom surmity, Pokrikujte radostně před hospodinom králom. Žalm 104. Vodíte do jeho brán s oslavou, do jeho s chválou, oslavujte ho, dobrorečte jeho menu. Takže prosím vás, tu je zcela zřetelně jasně napsané, ako máme přistupovat k Bohu, že máme pokrikovat, že máme být expresivní, že máme být hlučný, že máme být emotivní, nástroje, které jsou použité, mají být těž expresivné, zvučné, truby, citary, bubny a tak dále. A teraz, teraz si úplně seriózně zodpovědeme na otázku, nebo zodpovídáme si, pokusme se na otázku, toto je myslené doslova anebo spirituálně, lebo já jsem se stretl s tím, že například jsme zpívali, my, my dýháme ruky k, k těbe pane, a ruky byly volně spuštěné pod těla. Já jsem byl novobrácený a vravel jsem si přece, toto není možné, že, a že že ta hmla se dostala tak daleko, ale skutečně se dostala. Takže já tvrdím, že to vůbec není <laughs> není jako spirituálně myšleno, že my nemáme pokrikovat o svém srdci a být ticho vlastníma ústama, lebo to je napsané, nech se počuje, nech se počuje, víte? A teraz úplně seriózně si položme otázku, či bohoslužby seriózných církví, veriacích autoritu Biblie, či se snaží podřadit Biblie. Podle mého názoru ne, lebo, lebo expresivita, která je vyvyšovaná a potřebná na, na vztah s Bohem, je považovaná za cirkus a humbuk. Proč například je zasmušilost strnulost, náboženská strnulost, a la sochy, a la modry, modly, pardon. Proč je to považované za, za hlubku, to já prostě tomu absolutně nerozumím, lebo já vám povím upřímně, strnulý, zasmušilý člověk toho vě velmi málo o věre. Možná půjdeme dělej. Strnulý, zasmušilý člověk, vel, velmi těžko se modlí k Bohu, lebo jeho modlitby postrádají dynamiku, postrádají, postrádají, sílu. Já obyčejně hovorím, že na to, aby jsme si urobili určitý obrázek, je třeba jít do Izraela. Hej? O tom, ako se modlit, ako chválit Boha, je třeba jít do Izraela. Hej? Je třeba jít do synagogy, lebo spá je za so Židou. Já vím, toto je, to, to, je starozákonný odkaz, ale je tam přece jen ten model, tá, to poukázání, jak to má vyzerat a chci vám povědět, že židia jsou velmi dynamický. E, ano, a toto je starý zákon. A teraz, prečo nie my, ľudia nového zákona, když lidé starého zákona vedia se snažit být expresivní, prečo ľudia nového zákona kde království Boží je spravedlnost, pokoj a radost, mají být strnulí a zasmušilí. Podívejte se, je to každého věc, ale každý musí uznat, že tě skupiny, tě církve a tě hnutí, které přijali tento biblický způsob oslavy, to znamená, to znamená skutečně s dynamikou, s emociou, tak tě se šíří daleko víc. A není to proto, že že jsou liberálné, že snižují laťku, je to proto, že se přibližují lepší při bohoslužbě všemoucemu Bohu. Takže já ja každému prajem, aby, aby se snažil aspoň, víte? Aby se aspoň snažil, hej. Lebo, lebo když je to pod, pod takou pod zachmúreností, pod smutkem, pod depresiou, je tam málo věry, hej. Biblia hovorí, že máme prichádzať jeho brán s chvalou, s pokrikovaním a s radostným pokrikovaním. A namiesto toho, keď se bude, poďme sa modliť, tak všetci sklonia hlavy, zachmúria se a zrúti sa nevedno kam. Dobre, takže počuli jsme slovo Boží a každému prajem, aby se podle ňa zariadil. Pokoj. Ďakujeme, že nás sledujete a aj vďaka vám vieme pokračovať v tomto jedinečnom projekte. Sledujte nás aj na sociálnych sieťach.